Ahoj, zdraví vás Dušan z kanálu Kde pak jsme a po včerejším GeoGuessru a Battle Royale se opět vracím na web kdetosakra.cz, kde budeme pátrat po 5 místech v České republice. Nemá smysl to protahovat, tenhle formát už velice dobře znáte, protože tvoří páteř tohohle kanálu, tak pojďme rovnou hrát náhodné místo v Česku. Štichov. Štichov mi nic neříká. Možná samozřejmě některý z diváků bude mít větší štěstí než já a bude Štichov znát. To samozřejmě je docela dobře možné. Zatím to na mě působí spíš jako Čechy, než jako Morava. Na tu ceduli se nemá smysl dívat, to je prostě Štichov. S tou mojí pamětí asi myslím, že to zapomenu, ten název. Asi to budu pamatovat podle Štiky. Jako Štikov. Akorát, že je tam Štichov. Ch. Tady se blížíme k něčemu trošičku většímu. Jsem docela zvědavý, jestli třeba tuhle větší obec budu nebo nebudu znát. Kvíčovice. Tak to teda. To ať se na mě nikdo nezlobí, Holíšov. Všekary. Holíšov. A mám pocit, jestli Holíšov není buď to u Plzně, anebo u Olomouce. Uznávám, ta města jsou od sebe hodně daleko, nicméně Holíšov, no jasně. Pamatoval jsem si to dobře, 2 kilometry do něj. Kvíčovice. A tady byly Kvíčovice. Jsou to Kvíčovice, že jo? Odbočka na Všekary, ta je tady. Ohučov, ten je tady. A ten Štichov? Štichov, tady. No, tak vydá, tak asi dojedeme sem. Tady je mini expozice Štěpánky Haničincové, vida. Takže dojedeme ke křížku a budeme to mít. Tak nakonec ten křížek by měl být asi... Jo, tady je, dobré. No, asi jsme tady někde, no, dejme tomu. Super. Tak jsem rád, že jsem po tom nedávném fópa, kdy jsem hledal Úhlavu u Brna, tak jsem si konečně spravil trošičku skóre u Lukáše a Máji, kteří také natáčí kdetosakra.cz, mimochodem odkaz na jejich kanál najdete v popisku, a oni jsou právě z Plzně, tak jsem rád, že jsem si v tom plzeňském kraji trošičku spravil reputaci, že jsem si vzpomněl na to, kde je Holíšov. Ano, tahlo mě to trošičku k Olomouci, ale pak jsem si říkal, když si to projížděl, tak si říkal, že ti to připadá spíš české. Drž se toho prvního dojmu a ono se mi to opravdu vyplatilo. Tak, druhé kolo. Mám neodbytný pocit, že jsme tady už někdy byli. Obchodní dům Maxi. Teda vůbec netuším. Miletín. No, tady jsme nebyli teda. To bych si pamatoval. Ale Miletín. To mi nic neříká. Miletín. Miletínská věž. Rodný domek Karla Jaromíra Erbena.
Miletín. Rozhlížet se tady nemá smysl. Sportbar u Žižky. Že by to bylo někde blízko Tábora, kde má ten Žižka pořád jméno. Hořice. Lázně Bělohrad. Takže to by bylo Hořice. Ano. Silnice 35, která vede do Hradce Králové. Do Hořic 6 kilometrů. Miletín. Zdá se, že to budeme mít. Náměstí Karla Jaromíra Erbena. A teď jde jenom o to se trefit na nějaké místo. Mají tady Mariánský sloup. Vedle něj historický meteorologický sloup. A tohle je vánoční strom Miletín. Ten tady asi už nebude, ale bude možná. Tady je ten trojúhelník. A my teda jedeme tady odsud sem. Tamhle je autobusová zastávka Miletín náměstí, u které jsme začínali. Já jsem teda u toho Mariánského sloupu. Takže je to tak. Super. Tak Miletín jsem neznal, přiznávám. To bez mučení. Královéhradecký kraj, okres Jičín. Tady do těch oblastí já se přiznám moc často nedostanu. A je to určitě škoda, protože jsou tam rozhodně krásné lokality. Plzeň, Vida, silnice 27, Žihle. A tohle je Žďár. Žďár. Silnice 27. Která z těchto těchto je? 27, to je tahle. Žďár. Budu muset asi víc zazumovat, co? Jinak mi to uteče. Lužany, Borovy, Červené Poříčí, Švihov, Kokšín, Dechtín, Štěpánovice, Klatovy. Moment, ale ona silnice 27 přece může vést i opačným směrem. Kdybychom byli za Klatovy, blíž k hranicím, tak tady nebude Plzeň, ale budou tam Klatovy. Tudíž, já už nebudu tak hloupý, jako jsem býval dřív a podívám se tady naopak. Pojedeme nahoru. Žďár. Kazmějov, Rybnice, Plasy, Vírov, Kralovice, Vysoká Libině, Žďár. No, super. A tady odbočka na Žihle. No. Žihle. Jo. Takže dojedeme asi k té odbočce, která je za 200 metrů. A budeme to mít. Tak docela to zatím odsýpá. Jen co je pravda. Tohle bude ta odbočka. Je teda docela divoká, ale jak mám to
tohle chápat. Protože tady je ta odbočka takhle. Tady je křížek. A já jsem přijel od shora. Což odpovídá, protože tady se to stáčí doleva. Já se jdu asi na tu autobusovou zastávku. To bude takové nejbezpečnější. Protože než to typovat na té křižovatce, to bych taky mohl dopadnout docela špatně. Za sebou bych měl mít rybník, to sedí. A přede mnou je kostel svatého Martina. Výborně, třetí kolo za námi. To teda už nebyl Plzeňský kraj, byl to Středočeský kraj, okres Rakovník. Nicméně s tou Plzní to pořád má plus minus co dočinění kvůli té silnici 27. Tak jo, další kolo. Tady je stopka, takže se dostáváme na hlavní silnici. Další. Zajímavá v kopci umístěná obec. Za mě prozatím takový spíš moravský ráz. Že pravděpodobně opustíme Plzeň. Na přídělek Hluk. Hluk je tady. Někde u Uherského hradiště Kyjov. Ale jestli je to přímo Hluk, to zatím nebudu předbíhat. Ale zatím to teda odpovídá tomu, co jsem říkal, že mi to připadá moravské. Ale je to docela velké. A moment, byl možná obecní úřad. Ne, mateřská a základní škola. Škoda, že tady nemáte napsáno, v jaké obci jste. Tak tady asi nepřečtu nic. ČSAD, Uherské hradiště, takže to opravdu odpovídá tomu Uherskému hradišti. Hluk je tady teda. No, to nemusí být úplně hluk, protože to nepoznám. Restaurace Bánov? Není u hluku nějaký Bánov? Bánov. Možná se někam dostáváme. A znám samozřejmě Bánovce nad Bebravou, ale ty nejsou v České republice. To je Slovensko. Tady jsme na hlavní, na opravdu hlavní silnici, která, že by to byla, no. To by byla silnice 50. Ale ta vede tady vede dál od obce, kdežto tady jsou domky přímo u toho. To mi na Bánov zatím teda nepřipadá. Autobusová zastávka, ale na té nebude žádný nápis. Ale tohle by klidně mohla být silnice první třídy. Bystřice pod Lopeníkem. Aha, tak to jsme o kousek dál. To je tady. Teď přejíždíme přes říčku, pravděpodobně. To může být buď to tady, a to už je docela daleko, anebo tady. Hned vedle se napojuje silnice. A je tady nějaký mostek? Ano.
Tady by měl být ještě vedle nějaký vjezd ke sportovnímu hřišti a hospůdce na hřišti. Což teda předpokládám, že bude asi tohle, ale ten vjezd tady... Jo, tady jsou ty dva červené sloupky, takže to asi souvisí s tím. No tak já si myslím, že to asi můžu tipnout. Výborně. Bystřice pod Lopeníkem. Se schválně teď ještě na začátku, nebo ještě než si odkliknu další kolo, tak se podívám, protože já jsem tuhle trasu, tu silnici 50, jezdil poměrně často, ale tadyhle tu scenérii si nepamatuju. To se přiznám. No až tady pojedu někdy příště, tak si na to dám pozor. Zajímavé, rozhodně. Jsem rád, že se to povedlo. Takže další kolo. Abych to neprotahoval. Vidím, že má to zatím 16 minut, tak ať to zbytečně neprotahuju kecáním. Hasiči Petrovice. Petrovice, s Petrovicemi je problém, že to je poměrně běžný název. Jak by řekl Zdeněk Izer, prodávají tu sádrové šprtajzlíky, ale tamhle jsou cedule. Teplice Ústí nad Labem, Děčín. Tak, to je poměrně slušná nápověda. Teplice Ústí nad Labem, Děčín, Ústí nad Labem, Tisá. Po silnici 8. Přičemž na Děčín po 528. No, ale ta nemusí vést až do Děčína, protože tady vede 13. A silnice 8, ta byla postupně nahrazená D8, ale část z ní zůstala. A ta vede kde? Ta by měla Děčín, Ústí nad Labem, Tisa. Silnice 248. Beauty Salon. Že by... A, osmička, tady vede. By to bylo někde tady u Dubí. Cínovec. Tady je šipka, že... Po osmičce dojedu do Teplic a do Ústí. A ta osmička pokračuje... Ne, tady. Tady pokračuje. Já tady ale Petrovice nikde nevidím. Možná jsem se zatím jenom díval špatně. Bořislav. Žalany, Velvěty, Kozlíky, Nové Dvory a tady už to splývá. Tady už jsme v Teplicích. A když vyjedu z Teplic, tak je tady Dubí a pak už jenom Cínovec. Tak teď jsem teda zmatený jak lesní včela. Na Ústí se dá dostat po silnici. Co tady dělá ta 248 zase? Možná to bude tady jako D8, protože je to červené. To pole je červené. To by dávalo větší smysl. Petrovice, no jasně. Stačí se jenom zamyslet a kdyby mi hned došlo, že červená barva značí dálnici a ne silnici první třídy, tak bych to měl hned. Tady se nám to bude rozdvojovat. Na Teplice a na Ústí rovně k dálnici, jasně, to dává smysl. A na Děčín
a ústí po 528. Paráda. Takže já si dojedu tady na křižovatku. Někdy opravdu tak jednoduchá věc a člověku to nedojde. Tak. Hurá. Pochopil jsem, co znamená červené pole. Super, výborně. Takže Petrovice, Ústecký kraj, vyhodnotit hru, 100% úspěch. Mám radost, že tentokrát to bylo opravdu pestré. Rozházelo nás to téměř po celé republice a poměrně i rychlá kola, protože zatím to má necelých 21 minut. Takže mě nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za sledování. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru, případně jestli jste na kanále nový, tak se můžete přihlásit k odběru, aby vás systém upozornil na každé nové nahrané video. A samozřejmě, pokud vás tenhle formát baví, tak nic neskazíte tím, když se přihlásíte k odběru dalšího kanálu, na který natáčí kamarád Lukáš s přítelkyní Májou, taky hrají kdetosakra.cz, občas si dají i GeoGuessr a mají vtipné poznámky a dobře glosují okolní architekturu. Takže mějte se hezky a zase někdy ahoj.